Průzkum stromů na veřejných místech města prokázal u 21 z nich takové poškození, že budou pokáceny. Nahlášený požár v rodinném domě na Masarykově náměstí si naštěstí nevyžádal ani větší hmotnou škodu. Divadelní soubor Zdeňka Štěpánka zakončil sérii repríz Veselé pohádky Vrabci a Rýma derniérou s překvapením pro děti. Dobrý den. Vítám vás u vysílání na Pajedelské kabelové televize s datem 11. února. Po důkladné prohlídce všech stromů na veřejných prostranstvích města bylo 21 stromů vyhodnoceno jako ohrožující bezpečnost obyvatel a během vegetačního klidu budou pokáceny. Stromy, které prosychají, jsou napadeny houbou nebo nemají zdravý růst. V lese bychom si jich ani nevšimli, ale v ulicích města působí nevzhledně a co víc, mohou být hrozbou pro obyvatele, kteří pod nimi procházejí. Proto se také každým rokem všechny stromy na veřejných místech kontrolují, ořezem omlazují nebo ty nevyhovující kácejí. Letos budeme kácet zhruba 20 stromů, na které jsme dostali povolení rozhodnutí od rady města, od městského úřadu. A budou to stromy v různých lokalitách města. Vesměs se jedná v prvé řadě o stromy, které jsou usychající nebo už uschlé, které jsou napadené, které jsou svým způsobem už nebezpečné, vykazují známky poškození a které v prvé řadě už neplní svoji estetickou funkci, které v tom daném místě plnit mají. Bude se na ta místa vysazovat náhradní výsadba? Náhradní výsadba samozřejmě bude, ta je daná zákonem. Nebude přímo většinou směřovaná na ta místa, na kterých budeme kácet, protože na každé z těch lokalit je nějaký důvod, aby jsme tam zatím žádný strom neumísťovali. Ta náhradní výsadba bude směřována především do areálu mateřské školy, bude směřována do lesoparku Kalvárie a kolem lesoparku Kalvárie, to znamená někde do oblasti kolem Napajedelského hřbitova. Když to teda vezmeme po těch lokalitách, kde bude vlastně začínat se kácet? Pravděpodobně začneme tady, když to řeknu za rohem, od našeho sídla, tak na Malině, kde budeme kácet jednu suchou břízu mezi činžovními domy, ze které už delší dobu odpadávají suché větve. Přímo v křižovatce v odbočení do Maliny jedničky budeme kácet takový starý, nevzhledný, hodně napadený javor, který už bude mít pravděpodobně hodně trouknivý kmen, ze kterého vyrůstají takové nevzhledné pruty, které se postupně odlamují. Potom budeme pokračovat určitě na náměstí. Tam jsou opravdu už zbytky lip, které tam rostly. Samozřejmě určitě si většina napajedláků vědomí ten pahýl, který už delší dobu je naproti bývalé cukrárny, to znamená poblíž Hrubé hospody. Na tomhle pahýlu je nejlíp vidět, že ten strom už neobrazí. Určitě je to případ i dvou pahýlů, které jsou někde mezi poštou a ulicí Palackého, to znamená, jak se říká, u Zmoly. Tady na tomhletom místě budeme potom taky čekat, co udělají ostatní stromy v průběhu letošního vegetačního období, v průběhu letošního léta. Protože bohužel tady tyhle ty lípy právě vykazují hodně známky schnutí. My jsme je nechali loni v srpnu hodně prořezat, protože tam bylo hodně suchých větví, takže jsme nechali udělat bezpečnostní řez a ve finále se ukázalo, že opravdu těch suchých větví byly kvanta, takže na některých stromech je vidět, že opravdu bylo potřeba do nich už radikálně zasáhnout. A jak říkám, teďka budeme čekat, až se nám na jaře začnou zase stromy ozeleňovat, co tyhle ty lípy udělají. Pravděpodobně to směřuje k tomu, že tuhletu alej budeme muset v nejbližší době kompletně nahradit. A samozřejmě pokud se dělá kompletní nahrazení, zmlazení aleje, tak ta alej by měla být zmlazená, vysazená ve stejném čase, aby tam byly všechny stromy stejného stáří. Takže z tohoto důvodu my zatím, když odstraníme ty pahýly, o kterých jsem mluvil, tak odfrézujeme pařezy, necháme tu půdu odpočinout a vidělo by se, tam by to bylo asi na nějakou širší komunikaci, poradit se s veřejností, poradit se s odborníky, jestli bychom znova nasadili lípu, nebo jestli bychom dali nějaký jiný druh. No a jinak, co se týče těch ostatních lokalit, tak pokud si tak uvědomuju, určitě tam bude jedna schnoucí bříza poblíž hřbitova, bude tam jedna stará, taková už hodně protrouchnivělá, nebezpečná vrba na nábřeží, zbytek pahýl po jasanu na přístavu a dva smrky na ulici doktora Beneše. Jeden
takový to už je opravdu zbytek, taková polovina nebo třetinka stříbrného smrku pod čerpací stanicí na křižovatce doktora Beneše a Chmelnice. A pak tam bude jeden takový osamělý, už takový hodně nevzhledný, hodně prosychající smrk u bytových domů na druhé straně, to znamená směrem teďka u dálnice. Žádný strom na pozemcích města se nekácí svévolně, ale musí projít schválením a v případě zajímavých, ojedinělých nebo památných stromů i dendrologickým posudkem. V prvé řadě my vytipováváme stromy, které se nám zdají už opravdu schnoucí, napadené, nemocné, nebezpečné. Vidíme, že z nich už delší dobu upadávají větve. To je případ hlavně břízek, schnoucích břízek, které tady máme různě po městě, které samozřejmě prořezáváme, ale v loňském roce se stalo speciálně na nábřeží právě u parkoviště, u toho velkého parkoviště u Lidlu, že z těch vysokých bříz odpadávají větve a jsou z toho potom pojistné události, pokud jsou to skla a plechy aut, čertovém, ale je tam chodník, chodí tam maminky s kočárkama, spousta lidí, spousta dětí, takže to by bylo opravdu velmi špatné, kdybychom to nechali dojít až do takové situace, že by se stal, nedej bože, nějaký úraz. Samozřejmě následně se k té naší žádosti vyjadřuje Rada města a pak ji posuzuje správa majetku, kdy se samozřejmě hlavně dává ta naše žádost do souladu se zákonem o ochraně životního prostředí. Ty dendrologické posudky, tak po těch sáhneme, protože samozřejmě je to nákladná věc, nějakou dobu to trvá, tak po těch sáhneme třeba hlavně v případech, kdy ten strom se jeví jako v podstatě zdravý, silný na první pohled, ale máme tam podezření třeba na napadení kořene. To byl případ dubu, který jsme káceli zhruba před rokem v Havlíčkových sadech, kdy ten strom byl zdánlivě vitální. Když jsme ho skáceli potom ve finále, tak metr nad zemí bylo v podstatě zdravé dřevo. A potom, když jsme šli směrem k patě, ke kořeni, tak to bylo prostě úplně práchnivé. A tam právě dendrologický posudek a tahová zkouška ukázali, že ten strom je nebezpečný, že v podstatě okamžitě hrozí jeho vyvrácení. Ale letos v případě těch stromů, na které jsme podali žádost, tak jsou to víceméně opravdu evidentní, jasné případy usychajících stromů, stromů, ze kterých padají větve, stromy, které jsou napadené houbami. Platí ještě taková myšlenka strom za strom, to znamená jeden skácený, jeden vysazený. Ta myšlenka platí, co mám informaci z úřadu, tak za těch 20 nebo 21 stromů, na které máme rozhodnutí, se bude vysazovat 25 nových. Ale samozřejmě naší snahou je vysazovat daleko více stromů a tady v Napajedlích to k této situaci směřuje bez ohledu na to, kolik se bude kácet. Určitě bude probíhat poměrně rozsáhlá výsadba dalších stromů na Kalvárii. Kalvárie je momentálně v takovém stavu, že po těch kalamitách, které byly, to znamená kůrovec, vichřice, sucho, ji máme už tak řekněme z 95% vyčištěnou, připravenou, odstraňujeme průběžně jenom další borovice, které bohužel usychají, protože už mají své stáří a ta kalvárie má poměrně suché podloží, takže tam se s tím musíme smířit. Následně na přelomu jara a léta by na kalvárii měla pracovat odborná firma, která by tam měla dělat blatové cesty, aby se ten lesopark zpřístupnil širší veřejnosti a aby skutečně vypadal jako lesopark. A následně tam bude probíhat výsadba. Ta kalvárie sama si říká o to, že chce být listnatým porostem. My bychom byli rádi, aby byla nadále smíšeným lesem. To znamená, že možná tam přibydou nějaké borovice, ale spíše jedle, možná nějaké duby, uvidíme, záleží na odborné firmě, co nám doporučí. A vedle nějaké ojedinělé výsadby tady v Napajedlských ulicích, kde jsme samozřejmě bohužel limitovaní tím, že v podstatě kam přijdete, tak tam máte pod nohama nějaké kabely, nějaké trubky. Takže bohužel spousta místeček, na kterých bychom určitě všichni rádi viděli stromy, zkrátka stromem osadit nelze. Maximálně tak nějakým pěkným kvetoucím keřem. Ale ta zásadní akce, která se chystá víceméně ve volné krajině, ale v podstatě na okraji Napajedel, by měla být výsadba krásné, dlouhé, početné, řádově 150 kusů stromů, ale je v oblasti luhu, to znamená těch nových štěrkáčů, kde chystáme přírodní koupání směrem k hlavní cestě na Topolnou.
Přihlížíte při posouzení toho stromu, jestli ho skácet nebo ne, jestli třeba těm lidem vadí, jestli jim padá z něho něco na auto nebo mají stín vlastně v domě a mají tam větší vlhkost? Těchto těch případů je v napadlých poměrně hodně, protože hlavně v oblasti nábřeží nebo částečně třeba Maliny, Husovy, Jiráskovy ulice před dlouhými lety, někdy možná v polovině 70. let nebo potom po roce 89, lidé měli chuť brát věci do svých rukou, dotvářet si to své prostředí a živelně vznikala výsadba, která dneska dělá tyhle ty problémy, o kterých mluvíte. To znamená, ty stromy rostou příliš blízko oken, vznikají místa, kde je ta výsadba příliš zahuštěná, kde je nevhodná třeba i z toho pohledu právě stínění, vlhka parkujících aut, anebo třeba i působení alergenů. To platí hlavně u bříz. Samozřejmě o těchto místech vím, vnímám požadavky, prosby, návrhy, podněty lidí, kteří by byli rádi, kdybychom s těmito místy něco dělali, ale vždycky zdůrazňuji, že my opravdu v prvé řadě musíme respektovat ten zákon na ochranu životního prostředí. Na většině míst se po skácení původního stromu delší dobu nesází stromy nové, ale čeká se na odumření kořenů nebo alejovou výsadbu. Výjimkou bude místo u velkého parkoviště na nábřeží. Teď stojíme v místě, právě kde rostou břízy, u nichž poměrně rapidně začínají prosychat koruny. Jsme na nábřeží na tom velkém parkovišti u Lidlu. My jsme tady u těchto stromů, které jsou za mnou, dělali poměrně nedávno, na přelomu podzimu a zimy jsme dělali bezpečnostní prořez, protože z nich padalo hodně suchých větví a po tom prořezu, zvlášť ten druhý strom tady v pořadí, už se opravdu jeví jako neforemný, z poloviny už v podstatě neexistující. Tady u toho prvního stromu je vidět, že ta koruna bude dále prosychat. Ten čtvrtý strom je poměrně už takový hodně zkroucený. Z tohoto důvodu jsme dali návrh i s přihlédnutím k hlasům místních lidí, kteří poměrně často nás tady volají, dělejte s tím něco, padají z toho suché větve, tak jsme dali návrh na odstranění tady těchto čtyř stromů, které vidíme, s tím, že třeba tam ta břízka, která stojí tam dál směrem k Lidlu, tak tady zůstane i tady ta bříza, kterou jsme ošetřili a která se nám jeví jako pěkná, jako životaschopná, tak tady zůstane dále. A tady do tohoto uvolněného prostoru my bychom chtěli právě v podstatě hned v zápětí, to znamená nejspíš ještě na podzim letošního roku, zkusit nasadit tady tuhletu výsadbu, kterou vidíme kolem parkovacích stání níže. To jsou tuším habry a podle mého názoru a určitě podle názoru i spousty místních obyvatel lidí z nábřeží, takovýto strom je ten správný, který by se tady kolem těch parkovacích stání měl objevit. To znamená strom, který je poměrně štíhlý, nedorůstá velké výšky, nedělá košatou korunu, neprodukuje příliš takových těch lepkavých zbytků květů a tak dále, a který dělá víceméně celistvou zelenou stěnu ve vegetačním období, samozřejmě v létě, která potom by měla to parkoviště zvlášť z pohledu lidí, kteří obývají tady tenhle ten dům, krásně odslonit. Teď se v podstatě dívají na holé kmeny nebo se dívají do prosychajících korun. V budoucnu by tady na téhle té mezi měla být zelená stěna podobná té, které třeba tady oddělují tady tyhle ty parkovací stání. Zdravé stromy se na veřejných místech takřka nekácejí. Výjimku tvoří stromy, při jejich růstu vzniká problém a s přibývajícími roky tento problém narůstá. Teď stojíme na zábraní u autobusových zastávek na Chmelnici, u trošku výjimečné situace, kdy nás bohužel čeká kácení, odstranění jednoho stromu, který je mladý, zdravý a hezký. Ale hned na první pohled je vidět, v čem je problém. Někde je problém v zemi a tady tahle ta lipka nám zkrátka narostla tak křivě, jak narostla a opravdu se bojím, když vidím, jak je nahnutá na ten chodník, na tu cyklostezku, co by se mohlo stát. Je vidět, že problém je někde v zemi, bude tam asi nějaká dutina, možná nějaký starý sklep, protože u paty tohoto stromu je vidět prohlubeň a ten strom se právě takhle naklání. Teď je otázka, co dál, protože samozřejmě tady tahleta alej je už poměrně vzrostlá a zaplnit tuhletu mezeru mladým stromem je otázka. Uvidíme, poradíme se sadaři, s odborníky, jestli to udělat, anebo jestli tady třeba dát
nějaký výjimečný prvek, který může být nějaký pěkný keř kvetoucí nebo třeba nějaký mobiliář. Nějaké řešení každopádně najdeme. Stromy do měst určitě patří a čím víc jich je, tím lépe se dýchá a dají se zvládnout horké a suché letní dny, protože stromy vzduch přirozeně zvlhčují. O zeleň se ale musí s citem pečovat a pravidelně výsadbu omlazovat, aby byla stále zdravá a svěží. Nahlášený požár v rodinném domě na Masarykově náměstí byl naštěstí v tak malém rozsahu, že byl zasahujícími jednotkami překvalifikován na technickou pomoc. 2. února byla jednotka sboru dobrovolných hasičů města Napajedla společně s jednotkou hasičského záchranného sboru Zlínského kraje ze stanice Otrokovice vyslána k požáru v rodinném domě na Masarykově náměstí v Napajedlích. Pokyn k výjezdu dostali jednotky prostřednictvím krajského operačního střediska Zlínského kraje. Požár naštěstí nezasáhl žádný větší prostor domu a členové jednotek na místě zjistili, že se jednalo o technickou závadu na elektroinstalaci a událost tak byla překvalifikována na technickou pomoc. Po důkladném ohledání místa a zjištění, že další vznik požáru na místě nehrozí, se jednotky vrátily na základny. Divadelní soubor Zdeňka Štěpánka se derniérou rozloučil s veselou pohádkou pro nejmenší diváky Vrabci a Rýma. A to nejen vlastním představením, ale také tvořivou dílničkou po skončení pohádky. Pohádka Vrabci a Rýma měla premiéru 20. srpna roku 2016, a to ve Starém městě na náměstí Velké Moravy v rámci akce Procházka středověkem. A právě pro tyto venkovní akce byla pohádka nastudována, aby rozdávala radost v různých prostředích a nebyla závislá na prostoru ani víceméně na technických podmínkách. Veselá pohádka s písničkami tak procestovala na jedno místo v kraji a hrálo se na trávě, na fotbalovém i lesním hřišti, na dláždění či okrasných částech náměstí, v podestách kostelních schodů i na pódiích divadel či kinosálů různých velikostí. Na své 6leté pouti urazili Vrabci i Rýma desítky kilometrů a udělali radost stovkám dětí. Pro svou krátkou minutáž, jednoduché písničky a srozumitelný děj se líbila převážně nejmladším divákům. Ale na pomoc Vrabcům v odehnání Rýmy cvičením se s radostí přidávali i rodiče a starší děti. V průběhu repríz se v některých rolích vystřídalo více herců a někteří si střihli rovnou i několik rolí. Například roli Čimčaráry hrála na derniéře Martina Šenkýřová, která co by ještě Suchánková odehrála premiéru v roli Rýmy. Čimčaráru hrála původně Eliška Skácelová a roli Rýmy si derniéru a spoustu repríz odehrála Jana Palová. Největšími stálicemi z nejmenší či žádnou alternací byly Mikuláš Švehla v roli Čima, Tereza Šimčáková v roli Vrány, Martina Jirásková v roli Síkorky a Matěj Pěšina v roli Kosa. Postupně se k představení ještě přidala Vendula Suchupová v roli Sojky, Aneška Metková v roli Brhlíčka a Alžběta Zdráhalová v roli Modřinky. Herci i publikum si derniéru jak se patří užili a ještě v závěru představení si spolu zahráli při tvoření ptáčků a dalších zvířátek z papíru. Mnozí rodiče s dětmi také využili možnost podívat se do zákulisí pohádky, aby viděli, kde se herci v rolích pohádkových postav schovávají, a také zjistili, čím kouří komín, aniž by se zapaloval oheň. Příjemné odpoledne a spokojení diváci udělali krásnou tečku za úspěšnou pohádkou Vrabci a Rýma a už teď jsou malí diváci zvědaví, co nového pro ně divadelní soubor Zdeňka Štěpánka chystá. 19. února se do Napajedel vrátí po 4 letech minifestival multimediální scénické tvorby, na němž vystoupí mladí umělci z Janáčkovy akademie muzických umění. Minifestival multimediální scénické tvorby měl v Napajedlích premiéru v roce 2014. O 3 roky později se uskutečnil ročník 2. a hned rok na to ročník 3. Na další ročník si milovníci fyzického divadla, světelného designu či audiovizuální tvorby museli počkat 4 roky. Letos se tedy uskuteční ročník 4. a mladí umělci z Janáčkovy akademie muzických umění v Brně se divákům po týdenním rezidenčním workshopu v prostorách Klubu kultury představí 19. února. Zahájení bude v 18 hodin v sále kina a následně se diváci přesunou do prostor muzea a klášterní kaple.
20. února zavítají do sálu kina v rámci předpremiéry filmu Zpráva o záchraně mrtvého muže režisér Václav Kadrnka a francouzský kameraman Rafael Aubrun. Zpráva o záchraně mrtvého muže. Takový název nese film režiséra Václava Kadrnky, který bude mít v kině v Napajedlích předpremiéru 20. února v 17.30. Film vznikl v koprodukci České republiky, Slovenska a Francie. Hlavními představiteli dramatu o cestě matky a syna ke vzdálené duši svého otce, který je v komatu, jsou Zuzana Maurery, Vojtěch Dyk a Petr Salavec. O své cestě k tomuto dramatu, který na vlastní kůži zažil se svým tatínkem, přijede povyprávět sám režisér a spoluscénárista filmu Václav Kadrnka s francouzským kameramanem filmu Rafaelem Aubrunem. Pozvánky na velmi živoucí pohybové performance a besedu s tvůrci životního dramatu zakončili dnešní vysílání na Pajedelské televize. Přeji vám hodně sil do dalšího týdne a zajímavá setkání s přáteli. Třeba na některé kulturní či sportovní akci. Naschledanou.